z dotací, které se městu Příboru, konkrétně odboru rozvoje a územního plánování, daří získávat, se opravuje piaristický klášter, revitalizují se zahrady mateřských škol, bude se budovat nová cyklostezka a za Zetkou a gymnáziem vznikne nové parkoviště. O co konkrétně půjde, se dovíte právě teď. Jedná se o první etapu stavby dopravní infrastruktura za Masarykovým gymnáziem a kromě tohoto parkoviště to zahrnuje ještě parkoviště přímo za sportovní halou gymnázia, které bude sloužit i pro mateřskou školu. Součástí té stavby bude i kompletní rekonstrukce příjezdové komunikace, vybudování nových chodníků, nová dešťová kanalizace, nové veřejné osvětlení a přeložky inženýrských sítí. Předpokládané výdaje se budou pohybovat kolem 8 milionů 600 tisíc korun a město získalo na tuto akci z regionálního operačního programu Moravskoslezsko 6,7 milionů korun. Aby město mohlo získat jakoukoliv dotaci, musí být připraveno a v tomto případě opravdu bylo. Projektová dokumentace je už hotová skoro 2 roky. Máme vydané stavební povolení, které už jsme museli nechat prodloužit. Teď na podzim budeme připravovat veřejnou zakázku na zhotovitele těch stavebních prací a zahájit práce bychom chtěli v příštím roce a důvodem je především to, že v příštím roce již měl být zprovozněn obchvat a provoz na přilehlé silnici by měl být podstatně menší a neohrožoval by tím tuto stavbu. Po dokončení zmíněného prostranství vznikne parkoviště pro 2 autobusy a to v Příboře schází a pro 35 osobních vozů, včetně vozů zdravotně postižených. Tím by ale práce v této části Příbora neměly skončit. Je to součástí projektu, který řeší i kompletní rekonstrukci námi, jak si řečené, křižovatky u letadla. Všem ty náklady jsou podstatně vyšší. Bohužel zatím se nám nepodařili získat finanční prostředky na tu rekonstrukci, ale hledáme možnosti, jak opravit i tu křižovatku, protože samozřejmě zasloužila by si to nejen tato křižovatka, autobusové zastávky, ale i všechny přilehlé chodníky. Ovšem u těchto prací se předpokládané náklady pohybují kolem 15 milionů korun.